Lepší. Dobrý. To tě oslabí a zlomí tě to psychicky. Ale tady to máš lepší. Teď už můžeš spadnout, seš v nízděčku. Smířit. Ty z toho natočíš dokument. Tak a teď jo. Se mi, vole, udělá blbě, víš, když už to mám za sebou. Tak se možná pobliju. Ne, tady to máš lepší.